No, to nebo asi nebudu plancat. Ježiš, ty jdeš zabíjet tamty, jo. Skor, pekle. Holy shit. No hoši, schořeli jste v pekle, to slovo. OK. Takže checkpointis. Tak, paráda. Tak, hodej nahoře. Chci vidět, má ten critical. Vůbec jsem ho neviděl. To nebyla hlava hlavně. Eh. 1300, to jsi byl ty. Třináctset jsem byl já. Tak já už mám taky dobrý kritik. To jsou dva hity, 17 ode mě a 12 od tebe. Ne, ty máš double hit, ty máš dvakrát fire, chápeš? Ty dáš jakoby dvojitej damage. Takže ty můžeš dát třeba dva kritikaly jakoby. Aha. LOL. Jsem se jenom otočil a vystřelil. OK. Já tohle myslím na druhé straně, ty jo. LOL. Na popel. Tenhle tam taky koukám, doslova na popel. Lol, jak ho to úplně vyhodilo? Halo? Teď jsem to viděl. Kokos. Jiná fatalitka. Prašulky, prašulky, prašulky. Jo, to je tam na tom baráčku. Asi nejspíš. Nebo nevím. Jsem to viděl někde tady dole. Kde to zas je? Mě vždycky fascinuje tyhle ty věci hledat, ty. O! Dobře, ty. Počká, tak cože? Proč ten ukazatel je pořád tady? Nám měl ukázat, kde se to nachází.
No se hold podívám sem, no. To není někde tady. Ale není. Tam jsem byl. Proto říkám, proč ten ukazatel je pořád tam, ty jo. No, tak já to zkusím. Ah, mám ten kus, dobrý. Lol, prostě. OK, tak teď půjdem na Maua a Marle. To jsou dva ty skagové, legendární. Že budou pěkně tučný, ti říkám. Prodat. A tam jsem mou. Mám to asi spíš elektriku na mou. Oh my god. Hlavně nenágruji toho druhýho, tyjo. Nice. A tady je Marley. Takže tam bych dal asi plameny. Jo no. Docela pěkně hoří. What the fuck? What the fuck? Nice. Tady je něco speciální. Tady je jako dobrý revolver, akorát má speciálku, no. Tady je elektrika. Výbušný, lol. 218 peněz, taková soška. Ty krása, tak to jo. Massive damage, slyšel jsi to jo? Tak to půjdem odevzdat. Máš vlastně ty, viď? Bys to mohl zkusit, tyjo, tu explozivku. Já mám proudovou a to je pěkný shit. A kompenzuje to lol. Mám nějaký bouncovací granát. To je level 18, ty už máme. Dobrý úlet. Jo.
prodáme treše, doplníme náboje. Treš, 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 OK. To vypadá jak PS320, akorát je to prostě ovál, ty vole, ta skoupa. Zobrazit statistika. Pohodě. Lol, jsem trefil. Takhle, na pána. Ještě ani jednou nevybuchlo, takže kámo, nemůžu říct, jaký to je. Má to ale 50% šanci? Oh, cože? To není dobrý. A ne, ona je slabá, no. Má to hezký efekt, když ho tím zabiješ, jak ho to roztrhá, ale... Takže když to je víc nepřátel, tak se to vyplatí, no, ale jinak ne, když jsou samotný. To bylo hydraulikačům, easy. Tak to jde odevzdat, teda. A já se schválně očekuju, kolik mám. Mám 45853. Jestli mi to taky přijde. Za co jsi ty viděl 10 tisíc, jako? Co? No. Já nevím, kebab. Já ty peníze dostávám taky, chápeš to? Že to není tím. Tamhle já mám prostě 22 tisíc. A měl jsi 15? Já jsem nekoukal, kolik jsem měl. Teď mám 50, ty vole, lol. Takže v tom případě tady máme kompleto mio. Pojedem zatím s Legend, teda. Je prděl.
OK, pohoda. Tak jo, jdeme na to. LOL. Takový hedák, ty vole. Grana? OK. LOL. Klasík. Tohle nic. Tohle nic. Peňáze. Ty vole, to má jiná, jiný postoj, ty vole. Jak kdybys tady modlil takový žebráček, ty vole. Jarmel otevřel krabici. Ten jenom pořád něco otvírá. Ale tady je ohnivá pistolka. Vysoká účinnost proti elektřině a šance na zapálení nepřítele. To jo, ale já mám silnější, viď? Já mám 68 damage na revolveru. To můžeš hned prodat, ty jo, tamhle. Zase krabice, ty vole. Takže my musíme jít tudy, OK. Haha! To vzal se ti bránu, jestli nechceš jít nahorem. Jak jde tou trubkou, frajer? Zezadu? What the fuck? Kámo, co jsem to našel? Co pa? Já prdel. Low P90, tyhle. Ale koukni se není, kámo. To jo, ale damage žádnej. Snížení zpětný ráz, OK. Rychlost nabění o minus 38%. Přesnost a 2,4x zoom. Jenže prostě je to bullshit, no. To vyskoušíme. No. Tady je krabic, podívej se. Zase suicider. Chápu. OK, v pohodě. Nebudem se stresovat, prý. Tenhle měl docela aim, tyjo. I wanna die. To má docela damage, kámo.
Hej, on šel hned doleva, děláš si prdel. Oh, ok. To je ten... tom gulometu, no. Já počkej, já zabiju, ale musím se tam, musím se pohýlovat napřed nějak. Tak to je tureta za všechny prachy. Já to buzeranta netrefím. Wow. OK. Ale je mrtvý, dobrý. Oh, ty taky! No, oh, dobrý. Pohodě. A tady máš krát dva elektrickým proudem. SMGčko. Tady jsem taky otvíral nějakou bednu na náboje. Davaj. Davaj? Prašulky. LOL. Tak děláš si ze mě prdel. Dobrý showdown. Oh fuck. Já my potřebujeme jít teda v tom případě nahoru. Jo, my to musíme obejít, no, tím tunelem. V pohodě. Pa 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 da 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 da. Lol. Lul. To je ten kritikál, co jsem mu dal. Easy. Schoř v pe... Cože? Teď zůstaly jenom tyhle ty ostatky, ne úplně. Lul. Ah!
Lol. Critical bitch. Okay. To je co hrát, já už nemám místo. Ok, těch rudých tam. Lol. V pohodě, hoši, v pohodě, úplně naprosto v pořádku. Jak si mohl takhle umřít? Jej mi terč. Tak děláš si ze mě prdel. Dobrý, máš ho. Já nevím, jestli jsem schopný trefit z 5 metrů, ty vole, to mě poser. Oh! Ještě za náma? Okay, takže mám další schopnost. Já mám furt jenom jednu schopnost. Jako myslím ty, že si... Lol. Já si můžu vybrat u toho, co bude střílet. OK. Tam dám šokový. OK, teď mám na tom element. Máš vedle toho, vedle ty tvý ultimátky, máš prostě, víš co, že si to můžeš dát ty schopnosti, jakoby k tomu. Okay. No kam máme jít? Teď půjdem, no tak to vidíš, ne, kam máme jít.